Jsme tady zase u další z epizod Dungeon Siege 1, původní Království EU kampaň. Použil jsem tady mana svatyni, magickou svatyni, k menšímu naboostování skupiny, takže armored, 3000 sekund, skoro 3000 sekund, hlavní postava nemůže, 1500, 2000, 300. No, do dna. Že na těch lektvarech nejsou závislí, to je docela zajímavé. Jinak jeden z cheatů právě, že je Potion Anaholic, neboli lektvaroholic. Což místo alkoholik, jo, lektvaroholic. Tam mě to všichni pochopili. Je tady nikdo? Občas bývaj, přes to ještě sarovnají úplně, ať všichni člověk přijde. To je skvělé, se docela zajímavé. Ta cesta tu je, ale není tak zřetelná. Víte, že jde přes vodu zrovna, se nevědím. Můžu podívat po pravé straně. Tady se sešlo. Kamalá trohička, je to? Já myslím, že tady moc tajemství není, až na jednu odnož, co si pamatuju. Je tady něco? Až na jednu odnož, kde je chrám, kde se dá získat Furyho oko. Furyho oko je důležitý předmět, není u něj skoro nic napsáno, jenom že stojí 1000 zlatých a to je všechno. A je to jeden ze tří předmětů, které jsou nutné k dostání se do tajného slepičího levelu. Do slepičí úrovně, kde jsou všude obrovské slepice s jménama autorů hry. Které jsou extrémně silné, okamžitě vás se zobnou. Jejich boss. Jsou tam vlastně v podstatě dva bossové. Jedno je Kolonel Norik a druhý je místo slepice Kohout. Jejich boss je Kohout. To je Taylor. Jestli by se jmenuje. Hlavní designér vlastně hry. Designér neboli návrhář. Tady jsem byl, že pokládejme, jo, tam je to na to. Jo, tady jsem byl, tady jsou spousta mrtvol na zemi ještě. Ale to se dá poznat, že jsem někde byl. Tady jsou houbičky. To jsou hodně velký špičky. Asi jsou lávky. Co to tady? Co to je do hajlu? Jaký vdyšeníky všude tady, krystaly. Tamhle dokonce elektrické krystaly. To jsem si probleskával. Fajně, to je to se dál. Všechno je začal. Prostý den, fajn. To je jedna z věcí, kterou bych rád našel, protože máme, budeme mít 8 černou hrdinu a sehnat 4 pro každého. Ale, kamenej! To se povedlo. Kamenej krysal? Fajn. Co je to za prsen? Tři rozvroje. To je něco. Ty už tři rozvroje máš, tady mají další tři. Evidentně potřebuješ... Nesrál. Loink, vedle. Loink, ty to přeletí. Ten ledový střep má určitou balbalistickou křivku, co se občas hodí. V některých to přeletí. Pas, ve který nic nebyl. Malovaný štít. Seberte to někdo jiný než hlavní hrdina? Sakra, zase došla mana. Mana to dochází nějak moc rychle. Léčivý vítr. Člověk nemusí klikat, úžasný. Modrý, vlastně ještě modrý, protože jsme měli Terkisovi, ještě tady budou pak modrý. Úlomky? A to je lektar. Lektar. To utíká, jo, on má fear, takže utíká skvělý. Ale konec. Tak
opomenout whatever. Lightning, vyloženě blesk, ne už zap, což je jako výboj, ale lightning, což je. Tady tam má samozřejmě na sobě nakonec od fire. Jej. Tak se dá sejdout. Taky dál, tady se dá sejdout. Gearwork shield. Nemáme už takhle jeden. Ne, to jsou Tanglethroot. To je inteligence 17, 6 do zbroje, inteligence 12 do zdraví. Jsem rád podíval, jak to vypadá, prosím pěkně. Musím to hrát dovolí. Gearwork shield. To je malá textura. To bych ji mohl pořádně vidět. O, cink do hlavy. KVN 14 má už po polovinu míň. Ach jo. Gajorne, Gajorne. Když se dá jít KVN trochu dál, ale ne moc. Tady ty malý svině mají sklony utíkat, je to tak nějak člověk přežil. Ale to nebo kontrol. Snad to nějak přežil. Pokud jsem to dělal. Ne, vítej sem. Zajímavý. A dál už asi ne. Zpět. Nechali si za sebou něco? Někde? Mrtvol. Fajn, to beru. To beru. Tam jít nemůžu, to ne. Tam někdo? Je tam někdo? Ne, nikdo. Ještě tak. Tak pokud jste neviděli můj video návod na vestíru Havarena, tak ho můžete dělat. Se příliš později. No. Počkej, tam se dá jít? Kudy? Aha. Fajn, tak to se podívám. Nechci odstřeluji, myslím, že by to mohli zvládnout. To je relativní pojem, evidentně. Padejte tam zpátky. Tu něco? Hop. Dobře, jdem to po pravé straně. Ještě někdo tu je? Ale jsme na tři lůžery. Tady pokračuje, zdá se cesta dál. A víte co? Cesta, jak dál se povídá? Tak. Cestou dál nechodí. Je to zase prostě. Víš léčení. Může to někdo sebrat? Díky. Kam to jde to plav? A další ty nepřítele? To je Sirus. Velká potvora. A má zase úplně ledový dech. Nebo vhodní dech. O, povedlo se. Hahaha,
To je docela dobrý. Pokud se podaří vám Cyruse zabít, v momentě, kdy zrovna chrlí ten plamen, tak při té animaci smrti ho bude chrlit taky. Nespadne a vypadá to docela efektně. Když to, když ho zabijete v době, kdy neútočí, nebo v době, kdy zrovna nemá, nepoužívá ten útok, tak to tak nebude. Nevím, jestli to je schválně nebo ne, ale vypadá to hodně dobře. Když to porovnáte. Jestli to udělali schválně, tak je to zajímavý detail. Hůl. Hůl přesnosti. Plus 1% šance způsobit prorážející zásah. Což jako na zbraní na blízko já nevidím zrovna moc často, jo. To většinou bývá na zbraních na dálku, že vlastně střelíte a pokud se vám podaří prorážející zásah, tak to prostřelí nepřítele a třeba trefí toho, co je za ním. Jo, ale jak to funguje na zbraní zblízka, nemám ponětí, ale vzhledem k tomu, že ta šance tam je 1%, tak to nehodlám ani zkoušet. Taký je. Je ta animace, kterou si občas dávám na postavu při tvorbě postavy při odemčených animací. Tudy se jde tedy dál. Taková baráž tady. Vidíme za roh. Trok, to je další nový typ nepřítele. Každá z typů lokací je plná nových typů nepřátel. To ještě ne, těch troků jsou tu tři typy. A ještě tu další potvora, kterou jsme neviděli, to je skik. A na konci jsou ještě jeden typ potvory. Tady to je. Co měl tady? Ani malá truhlička. Ten pěs smutný. Čo tam zbytečně. Evidentně to spadal. A tady troga. Ten právě zemřel. Jinak má v ruce, mívá v ruce meč, který mu právě z ruky vypad. Ten tady momentálně letí vzduchem. To je krátký meč, ale tak se uzuci. Gion ho tady chytil za letu evidentně. A může ho mít. 530, dokonce je lepší. Prostě nejsem dal slovo poprvé, že bych měl zrovna tuhletu dobu. Není se co divit. Takže tam už byly víc než 500, takže to mě to akorát nevyšlo. Co já si dělám, 21 do zdraví, fajn. A tohle má. Já bych se mohl použít svým hlavně, ten má kolik, ten má 500, to je hlavně. Cvak. Vypadá docela dlouze. Krátký več, v podstatě už mají, myslím, že trochu úžasný več. Dobrá animace. Leží, flák do země. Buď se modlí, anebo ho právě udeřil. Jorne, asi chvilku nebudeš utočit. Tak způsobuješ extrémní zranění a teď jsem to přidal, no tak. Hlavní postava mě nevadí a to se. A tamhle je už druhý typ troga. Fajn, ty neutoč. Ty jenom nasávej zranění. Ty dál, týme. Jsou válečníci trogu a pak je ještě jedna varianta. Štít a meč vypadá. Steel ocel. Zajímavý typ pro mě. Tak, co jsem to všechno sebevo. Taky rychlá, ale chce to sílu 20, 596. Svak. Jinak pokud je příliš daleko a já to dám, tak místo, aby to zahlásilo, že je postava příliš daleko, tak ta postava prostě dojde k druhé postavě a předá jí to. Taky zajímavá. 530. Kolik 19? Už dávno. Pat. To hajdlo. Sadím se, že... No je, tak to si určitě. To ještě asi bude trvat. To bych ukázal, jak to vypadá. Takový ký. Ledový meč.
To je hodně zajímavá zbraň. To může být to meč, on je ostrý. Kdyby to byl ledový ký, tak to pochopím, vypadá to jaký to všecko. Ledový meč, ale takže by měl ostrou hranu. Nedivím se, že je horší než to, co je částečně průhlednej. Teď se tak dívám. To jsem ani nevěděl, že mají průhledné věci. To jsem taky zjistil až teď. Tady ta hra je úžasná. Hraju to i klet, neustále dokola a pořád najdu, nacházím něco nového, o čem jsem vůbec nevěděl. Takže tento musí dohnat, takže tihle jsou 13, 50, to jsou zhruba všichni 14, ale tady je to navíc, takže tady je taky 13. Už to bude 14, nebo mám plus 2, plus 1 range skill, plus 2 dexterity. Takže má ve skutečnosti 13, bude mít 14. Takže jakmile bude mít 14. To by to lepší výbavu, nebo aspoň ruka. Tady ten nemá pro jistotu žádný, to jsem asi taky mohl koupit. Tedy když na ti trochu přemýšlím. A nasrat. Nasrat, už se tam nikdy nevrátíme. A jdem něco po cestě. Zkoumáme, komu to dává. Tam evidentně nic, asi ukončíme nahrávku. Tady bude pěkný mustek, tady dole se dá projít. Na konci tuším tuhla nebo něco. Jo, ne? Nechlo. Ahoj, přátelé. Všem jenom můžete zautočit. Tady projdeme. To je něco zmotní, tuším. Ale, zkamenělý lektár. Ale 15. Ne, dílo 14. Zajímavá animace smrti, jako a pomalá, stejně jako. Na druhé straně truhla, sakra. Tohle jsem ještě nepřetvořil. Tohle. Subterranean River. Podzemní řeka. A je ta část, která je opravdu podzemní řeka. Kam střílí? Bude někdo nahoře? Jo, střílí pro... Odstřelování. To bych teď mohl odstřelovat, to je pravda. Jsem za fuku půjdu. No a pojďte za mnou. Tak, šikovnej tým. Zabijeme tady tenhle tým, ale to tým teda to trochu celé. Máme tady skupinku, co ten tam dělá. Tam jsem byl? Jo. Je tohle za obrovský houby. Fialovo-zelený. To bych nejet ani kdyby. Měl opravdu velký hlad. To je co říct. Hledy jsou lávky. Už jsem hlady šil hlad. Víš, to je sněžný muž. Fajn. Tak, pojď. Temný les. Včera jak straight. My míříme do temného lesa. Cože máme úkol? Warning stop. Tenhle ten úkol, myslím, že v nějaký šestý kapitoly nemůžeme splnit. A pak se splní sám ještě navíc. Jo, zakouzli. Kouzli! Fajn. Teď se můžeš střívat. No nic, sloučím se pro vás, pro, s vámi. Sloučím se pro vás pro tuto epizodu. S vámi ne, pro vás možná taky, ale to je tak. Nějak čistil jsem zase uložený hry, aby to nedělalo nějaký rošamba. Mám sebe nějaký štít, omylem. Jen tady stůj s tím novým mečem. Ostatní potřebuji taky mít. Výbavu. Trogové. Zelený oči. Roztáhlá huba. A z kamenia je skoro mrtvý krysta. Učím se s vámi, na shledanou.